Starosta města pan magistr Pavel Rindt měl opět milou povinnost přivítat mezi občany města Kralupy nad Vltavou další maličké kralupáky. Na vítání občánků jsou zváni rodiče děťátka, ale mohou se přijít podívat i prarodiče a ostatní příbuzní. Nejdříve paní matrikářka přivítala všechny přítomné. Poté pan starosta přednesl slavnostní projev. Vychovejte ze svého dítěte přímého, čestného a pracovitého člověka. Vytvářejte takové podmínky pro své děti, aby mohly vyrůstat ve zdraví, v pohodě a vzájemné lásce a úctě. Dbejte, aby se vaše dítě během školních let naučilo vše potřebné pro další život. Rodiče děťátka se také podepsali do pamětní knihy. Maminky dostali kytičku a nějakou hračku pro děťátko. Pan starosta ještě rodičům popřál hodně štěstí, trpělivosti při výchově a aby jejich dítě vyrůstalo ve zdraví a v rodinné pohodě. Pan starosta nezapomíná ani na pracovnice městského úřadu a při výročích na ně pamatuje s kytičkou. Tentokrát přišel poblahopřát paní Kaprálové, pracovnici odboru správy majetku a informatiky.